pánské boty Nike Air Vibena vychází z klasického stylu nadčasových tenisek 80. let. Nejedná se však o pouhé retro, jelikož boty disponují současnými vychytávkami v podobě použití moderních materiálů a funkčních řešení. Zvrchní část boty pokrývá kombinace husté a prodyšné síťoviny v kombinaci s pevnými semišovými pláty. Klasické tkaničkové stažení disponuje také zadním očkem pro uvázání sportovní smyčky, která eliminuje zaškrcení nártu. Použit byl rovněž kvalitní plast, který tvoří pevný exoskelet patního kalíšku. Tenkým termoplastem je stvárněno také barevně sladěné logo Swoosh. Model Vibena nabízí mimořádný komfort díky kombinaci výjimatelné měkčené stelky z paměťové pěny a komfortní pylonové mezipodešvy, v níž jsou speciální technologií Nike Air zapouzdřeny minimalistické vzduchové kapsle. Mimo použití lehké pěny bylo odlehčení docíleno také osazení pryží na podešvy pouze v nejvíce zatěžovaných místech paty a špičky.